Welcome back, bitches, neboli vítejte po dost dlouhé době u dalšího videa s Assassin's Creed Brotherhood. Jo, je to tak, je tu další video a včera jsem se vrátil z dovolený, takže teďko to budu určitě zase úplně totálně lamit, jak se tak znám, takže se nedivte zase, jo. No, uvidíme prostě, jak mi to půjde. A jo, skončili jsme tady, jak ho máme sledovat, tuhle z toho dementa. Nevím už, jak se jmenuje. Vůbec si moc na to nespomínám už. On to snad na mě čeká, nebo co? No, asi jo. Ježi, obludy. To jsou dvě obludy. Jump! Jump! Oh yeah! Nice! Zatím docela very nice. Oh! Once you get rest, follow me to the play. Capito. Capito, man. No, začíná, to je asi všechno jako tu. Nebolíte. Pěkně. Jo? To. Dele. Ne, on jede na koni. A do prdela. Jo, tady je další kuň. Dobrý, bereme koně, dělej. Ber koně. To je dement. To je demence úplně. Jo, dobrý. Taky můžeš jít trochu rychleji ještě. No, zase držíte si vzdálenost, no dobrý. Ale plagátky, tyjo, tady je plagát. Jeďte, zabijte ho. Nice! Tak co ty? Už tam budem? To je fakt tyhle ty cesty dost zdlouhavý. O, prostě je to zdlouhavý. No jo, udržujte si vzdálenost, super. Klidně bych si tady mohl strhnout ještě ten plagátek. Tak on jede pomalu, jo. Stay. Jump dolů! A dobrý. Najděte Micheletovi lidi. Takže to je Michelet nějaký, nebo co to je? Alright. Oh, ježiš, je obluda! HFS! Ježiš, ne! A je to v prdce. Ale úplně celkově prostě. Pěkný one shot kill. Jump. To dáš. Ne, dolů ne. Teď spadnu dolů, že jo? Ne, dobrý. A tamhle je, tamhle. Paní! Ježiši, on tam bude. Oh, tak teď asi spadnu dolů. No, ale to říkám, super. Takže to je úplně totálně, to je úplně totálně prdce tohle.
could be our man. Right here, we'll get the bastard. Ukaž se, ukaž se. Dělej. Tohle nesnáším, prostě úplně totálně tohle nesnáším. Jak mu furt uskakuje, to je úplně hrozný. On neumí prostě nic jiného než uskakovat. Mare, no, he's getting away! Pojď obludo, pojď, pojď si, pojď si. Pojď si, no dělej. Oh no! Pěkný! Počkat, cože? Byli jste odhaleni. Takže to mi jako chcete říct, že jsem předtím ještě nebyl odhalen, jo? Hm, super. Tak to je fakt docela big fail. Jestliže jsem nebyl odhalen. Tak jo. Tak se zkusíme nenechat odhalit teďko. Proč se nemůžeš vylézt? No, dobrý. Ať sem za mnou nechodí. A, dobrý. Snad. Musíme pouze doufat. Nice. Takže ho obereme. O, léky. To je pěkné. A teď? Teď jako co? Co máme za úkol? No a jděte Michelatovi lidi. Hm? No jasně, ale... Jo, chci Capito. Capito. This is for you. Nice. Ježiši more, já mám jít ještě za ním. Dělej. Ah, dobrý. Stihli jsme to. Jo, takže já si vemu tohle toho koně. Tak. A jdem za ním. Super, super, super. Jo, teď jde zase nějak extrémně rychle. Se mi zdá. Ne, už zase ne. Uni. A, dobrý. Tak. Arkudy Konstantino. Nebo Konstantino, nebo co to. Ježiši, teď budu muset jít určitě sem. No jasně. Zase najděte Michelatovi lidi. Alright. Plagátek dole. A ty pojď sem. Tam jsou. Nice. Once you get dressed, you follow me to the play. Capito. No, capito, jo. Il tuo costume. Ne! To není možný. On prostě musí slez na tu stranu, aby byl vidět. Ježiši Maria, to je demento to. No nic, no, tak znova. Tak znova.
Tak, dobrý. Jsme tu. Jo, jsme tu. Takže... Uňte lidi, procházím. Tak, dobrý. Plagátek dole. A nahoru. O, ty pojď sem. Ne. Tak to ne, to ne, to ne. Restart to zrušit. To nejde dát. To nejde dát jako od checkpointu to mise. O, to je pěkně napřed. Protože teďka už to nezvládnu, takže se musím nechat zabít. Tak dělejte ty lidi, je vás na mě milion tady. Co s tím patláte? No, come on. Ještě. No, vida. Tak, dobrý. Takže znova. Restart from checkpoint, bitches. Běž, jdi, o, oh, nic, dobrý. Michelet. On mě viděl? No jo, on mě viděl. On mě fakt viděl. Takže, to je asi tak třetí fail toto, pokud dobře počítám. Tak je to třetí fail. Takže já to už udělám asi tak, že nebudu strhávat ten plagát a prostě půjdu tam za nima. Asi nějak. Ne, počkej, tady je zakázaná oblast. Oni mě nesmí vidět. Nahoru, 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 nahoru! Oh no! No! Double kill! Pojď se. Tak to bylo pěkné. Yep. Nope. Ah, já chtěl combo.